snídaně. Sea Breeze Coastal Resort. Tady je Emmy. Čekáme na breakfast. Maga. Posloužila 100 km výletem. Dneska poslouží nějakým kratším. Sluníčko nám přeje dneska. Tady tohle nádherný. To mi Amy prozradila, že to je Cumamela. Tady tyhle nádherné kvítka. Velmi krásná zahrada. Tady tohle je ta naše kotič. Střecha tvořená nipa, takzvaná filipínská nipa. Tuším, že nějakých 500 korun na naše to stálo. Teráska krásná. A tohle je takový jednoduchý pokoj. Naše lože. Kuchyňský koutek, který používám jako umývárku. Fen. A ona ta místnost. Sprcha teče.
v noci, ale není proud, tak musíme používat tady tu spodní s kyblíčkem z konví a jednoduchý umyvadlo.